Více než 20 let mají milovníci takzvaného nápoje bohů první březnovou sobotu o program postarané. V hlavním městě vína, v krásných kulisách zdejšího zámku, se totiž odehrává Valtický košt. Tuto tradiční výstavu pořádá spolek Vinaři Valtice 2000. A jak vypadá 23. ročník? Pojďte společně s naší kamerou navštívit prostory zámecké jízdárny a dozvědět se víc. Ke změnám určitě došlo, že z těch malých sálů jsme se přesunuli semka na zámek. Vlastně tady jsme teprve po třetí, v loňském roce vlastně díky covidu ten koš nemohl být, i když jsme udělali jenom budování, ale letos můžu brát, že opravdu zase využíváme tady to krásné prostředí toho Valtického zámku, což samozřejmě děkujeme hodně městu a samozřejmě panovi Kastelánovi. I když byla návštěvnost ovlivněná pandemií covidu, jsou pořadatelé rádi, že se příznivci akce, ať už ty místní nebo přespolní, ale vracejí. Není se vůbec čemu divit, na výstavě mají totiž jedinečnou příležitost ochutnat nejen valtická vína, ale také ta z širokého okolí, včetně dolnorakouské oblasti. Letos se jednalo o téměř 670 vzorků. Ty stávající účastníci přibývají, máme tady asi 150 vystavatelů. Letos poprvé nám převýšili, jak se říká, firmy, to znamená lidé, kteří se tím živí, že převýšili, bych řekl, ty malovinaře, ale jinak můžu brát za tu účast těch vín, samozřejmě máme skoro 670 vzorků, takže spokojenost. Šampionem bílých vín je pan Rudy Vodička z Herbaugartnu a šampion červený, který zůstal doma, má to vinařství Machálek. Bylo to Cabernet Moravie, ročník 2018. Trošku jsme si pomohli tím ročníkem, protože byl výjimečný na červený vína. Protože byla vyzrála na 24 cukernatost a má dvouletý ležení na nových dubových sudech, 2000 litrových, tak je tam vlastně taková už, dá se říct, káva čokoláda až, jo, je takový, je to krásně aromatický víno, plný spoustu chutí takových, hlavně říkám do kávy a do čokolády. Chardonnay 17, 2017 war ein ganz ein perfektes Jahrgang für Weißweine, sehr mineralisch. Ich habe in Chardonnay sitzen auf einem Boden mit sehr viel Kalk, deswegen diese Salzigkeit, die Mineralität und immer diese stählerne Säure, also die funkelt, die blitzt und deswegen ist der Wein jetzt noch normalerweise Archivwein, aber er glänzt und mundet und hat sogar die Kommission überflügelt. Já to přeložím. Toto víno Chardonnay ročník 2017 bylo hodně minerální, velice dobrý ročník, který vyzrával na vápencových půdách, je vyzrálé a o tom víně rozhodla ta subkomise, který jsem říkal, je hodně minerální, ovocné, je ovocné struktury a ty tropické ovoce. Hlásí se sem pan Vodička pravidelně na tuto výstavu a co oni soudí? Ich bin, ich glaube, über 20 Jahre schon hier. Pan Vodička říká, že už je přes 20 roků integrovaný na této výstavě, je to velice spokojený, říká, že ta výstava je velmi dobrá, že to je na půdě Lichtenštejnského panství, kdy on má sám Lichtenštejn svoje vinohrady v Herbaugartenu, kde on bydlí, je to 10 km odsud, svoje kořeny on má v Čechách, v Jaroslavicích u Znojma, že je tady velmi spokojený a že má větší publikum, známější než třeba v Rakousku. Zhruba 130 vzorků letos pocházelo z Rakouska, zbytek byl z domácích vinic. Jaká vína konkrétně mohli návštěvníci ochutnat? Je tam, řekl, půlka převážně starších vín, samozřejmě ty vína jsou nazrálejší, trošku jinačí, takže záleží, řekl, na té subkomisi, která vybere toho šampiona, která je až desetičlená, letos byla teda desetičlená a můžu brát vybrat tady tyto vína ty starší. A jaké je to složení té poroty? Porotu vybírám po dohodě s garantem, což je Marek Babiš z Vinařského centra, hlavní sommelier. To znamená, že vybíráme, to znamená, z každé vinařské obce nějaký zástupce by byl, ale tak, aby ten vinař, nebo řekl, ten posuzovat opravdu trošku s těma vínama trošku uměl nacházet. A protože k vínu neodmyslitelně patří také živý folklor, nechyběl ani tady. O kulturní program se postarala cymbálová muzika Kapura pod vedením Veroniky Jíchové.